Ahoj všem, zdravím vás u dalšího dílu vašeho pořadu EVTV, vše o elektromobilitě, hlavně Tesle. Tento týden máme trošku zpoždění, protože se mi tady maluje. Možná tam budete slyšet nějaký kroky, protože nahoře tam řemeslníci makají. Dělá se mi střižna, takže to budu stříhat zítra, kdy už snad by to mělo být hotový. Takže dneska ve čtvrtek si to natáčím, zatímco jsem si to předtím připravoval. Takže jdeme na to. Tento pořad je sponzorován pojišťovnou Allianz, špičkou v oblasti pojištění elektromobilů. Pro získání 10% slevy pro vaše nové elektrické vozidlo kontaktujte pojišťovnu Allianz na e-mail teslaček@allianz.cz. Začneme úplnou nejžhavější věcí, která je tady každý den skoro, a to je, že Sandy Munro rozebírá tu Teslu Model Y na díly a postupně k tomu vydává videa a říká, co tam je dobře, co tam je špatně, co by se dalo zlepšit a tak dál. První týden jsem dělal tady, kde se můžete podívat. Takže pojďme na druhý týden, který nám přinesl asi nejzásadnější věc, a to je prohlídku jeho sbírkou motorů od konkurence, kde teda upřímně řečeno mě nejvíc zaujal, a nejsem sám, ten obrovský Audi e-tron motor, který v porovnání vlastně s Teslou je až úplně směšně velký, je udělaný, vlastně ten rotor je udělaný z hliníku proti tomu, kde Tesla to má z mědi, a myslím, že to docela jasně ukazuje asi proč je ten důvod, že ten e-tron má tak obrovskou spotřebu, vlastně největší ze všech těch velkých elektromobilů. Další věc byla zase, že procházel ten vůbec, jak to bylo svařovaný a tu kvalitu toho svařování a dělání toho hlavního body, toho hlavního vlastně té konstrukce auta, kde nešetřil chválou, protože opravdu ten posun toho Model Y oproti tomu Model 3 je prostě obrovský, a v podstatě říkal, že absolutně nemá, co by tomu vytknul, že to je tam vidět, ten posun je prostě astronomický. Nicméně těch věcí bylo samozřejmě víc, a jak jsem sliboval, tak už je mají dostupný moji patroni na Patreonu, takže plná edice toho druhého týdne je dostupná na Patreonu, kde se můžete tady zaregistrovat. Další věc bylo, jak jsem zmiňoval o tom, že Tesla dělá ventilátory, tak jeden zdravotník, Chris Vanderstock, udělal rozbor vlastně toho, jak vůbec funguje teda ventilátor, proč se to vlastně dělá vůbec. Krásně tam vysvětlil ten princip, jak fungují plíce, jak vlastně ten ventilátor tam vhání ten vzduch, proč to dělá, jak se to nesmí přehnat, aby nepopraskaly ty plíce zevnitř, což by udělalo větší škodu než užitku. Takže že proto je strašně důležitý tohle všechno kontrolovat. Když si prošel to video vlastně o Tesli, tak tam jako zmiňoval, že tam nikde neviděl, že Tesla nezmínila, že by měli humidifier nebo jakoby zvlhčovat, že by měli zvlhčovač vzduchu a ohřívač vzduchu, který jde do těch plic, což je docela logický, pravda, když se nad tím zamyslíme, že by to mělo být, protože tím, jak vy vdechujete, tak ten vzduch se zahřívá a vlastně zvlhčuje vaším tělem, kdežto když jste intubovaný, tak nic takového se neděje, takže tím se potom zase ty plíce poškozujou, tak říkal, že to je důležité, aby to tam bylo. A druhá věc bylo, že tam nikdy neviděl jako výstupní filtr, který je taky důležitý samozřejmě, protože ten pacient, když vydechuje, tak by to nakazilo všechny kolem. Nicméně už tam potom, když se podíváte do komentářů pod tím videem, kde zase dole v popisku budou všechny zdroje na ty videa, takže se tam můžete podívat na to video sami, má asi 20 minut, tak v těch komentářích vidíte, že tam upozorňovali, že vlastně, když se podíváte na to schéma od Tesly, tak oba dva ty prvky tam jsou. Je tam jak ten zvlhčovač vzduchu, tak je tam vlastně dokonce HEPA filtr, který právě zamezuje tomu, aby ten virus se dostal ven. Obrovsky tam chválil Teslu za to, že je to automobilka, a že ty inženýři, kteří dělají doteďka auta, takže byli schopní se prostě přepnout úplně do jiného oboru, na úplně jiný obor inženýringu,
Ale zase na druhou stranu to udělá s 2/3 dílů, který znají, který jsou z toho automobilového průmyslu. Takže opravdu jako jim dával velký kredit a říkal, že to je jako super. A dokonce jako, že ta věc s tou UPS-kou, že není ve zdravotnictví úplně běžná, že ty velký ventilátory, které jsou u postelí, tak tohle to nemají, protože právě nemocnice má nějaký, že jo, diesel agregáty a tak dál. A na převážení pacientů se používají daleko menší ventilátory, které jsou jako přenosní. Takže tohle bude vlastně evidentně jako nová věc, která zatím ve zdravotnictví není úplně běžná, že něco, co stojí vedle postele, bude zároveň i převážet, takže nebude potřeba nic odpojovat od toho pacienta a tak dál. Dobře, takže to by bylo téma ventilátory, na kterých se evidentně pracuje. No a další téma je firmware update. Je tady 12.3 vyšel, který přináší několik věcí. Jedna z nich je dashcam player, kde konečně bude možný přehrávat si přímo v Tesle záznamy dashcamu a Sentry modu. Tohle pro vás natočím později. Nicméně další věc, co tam je, tak je nový launch mod. To znamená, že je speciálně pro drag racing, že jo, pro to, když chcete jako závodit s někým, kdo rychlejc vystartuje a rychlejc udělá, to v Americe je hodně populární, takzvaný quarter mile, to znamená čtvrt míle, kdo rychlejc ujede, tak na to je to dobrý. Takže je to speciální mod, který je ale dostupný pouze pro model S a X, který mají Raven technologii, a Ludicrous Plus vlastně pořízený. To znamená, musí to být Performance s Ludicrous modem a Raven. Takže všechny tyhle ty věci, když jsou splněné, tak v té 12.3 získáte update, který vám přidá zhruba 40 až 50 koňských sil, což je zase absolutně v automobilovém průmyslu něco nevídaného, že by prostě zdarma vám automobilka zvedla výkon auta pro jakýkoliv účely, tady je to teda pro ten účel toho launche. Proč je potřeba ten Raven? Je to proto, že je potřeba ty tlumiče s tou umělou inteligencí, ty nový tlumiče, které jsou vlastně v tom Ravenu, když tak to, co jsem říkal o Ravenu, tak je dostupný tady v tomhle videu, takže na to se můžete podívat. A jak to vlastně funguje? Takže vy musíte si v menu zapnout ten launch mode, pak stoupnete levou brzdou na brzdu a potom stoupnete pravou brzdou na plyn. Jako zmáčknete plyn, jako že chcete vystartovat, ale držíte zároveň levou i vlastně pravou nohu. A když tohle to uděláte, tak ta Tesla se zepředu začne snižovat. Proto se tenhle ten mod jmenuje Cheetah, neboli vlastně Gepard, takže je to gepardí to, že on se jako ta Tesla připraví vlastně na to vystartování, aby mohla jako maximálně vystartovat dopředu a sníží se ten předek, na to jsou potřeba právě ty chytrý tlumiče, aby tohle udělali. A pak vlastně vy uvolníte brzdu a ono to vystartuje. Tady se můžete podívat vlastně na to, jak to Drag Times jako všechno ukazovali a jak brutálně to vystřelí a jak jim to zafungovalo. Další věc je Sentry Mode, protože upřímně řečeno asi ty znalejší nebo ty, co se koukali na moje videa, tak vědí, že to logo toho Sentry Modu je vlastně z docela slavného filmu, že jo, Odyssea, Vesmírná Odyssea, kde to bylo vlastně logo, nebo to byl vlastně design toho počítače HAL 9000. Open the pod bay doors, HAL. I'm sorry, Dave. I'm afraid I can't do that. No, takže MGM se bohužel ozvala a zakázala Tesle to používat, protože evidentně Musk se jako moc nezatěžoval tím se jich na to ptát, na autorský práva. To je teda fakt borec. Takže prostě to začal používat a zase na druhou stranu, myslím si, že MGM to udělalo docela dobrou reklamu, ale tak jako prostě je to jejich právo. Takže zakázali mu to. No a on využil další docela jako kultovní věci a to je, že nechal to nahradit okem ze hry Portal,
okem robota. Kdo z vás tu hru neznáte, tak bych určitě doporučoval ji vyzkoušet, protože je to jedna jako z největších zábavných her, kterou jsem kdy hrál. Je strašně na mozek, na 3D myšlení a je to o tom, že vy máte takovou jako gravitační pistoli a tou se potřebujete vlastně použitím různých předmětů dostat vlastně z jedné místnosti do druhé a postupně vlastně ven. A vlastně všechny ty díly mají jako úplně ultimátně brutální konec s různýma jako easter eggama a takovýma věcma. Je to fakt jako super hra, takže doporučuji. Kelly Blue Book, to je organizace, která vlastně dělá výzkum od zákazníků a na základě toho dělá ratingy automobilek a aut od těch automobilek, tak Tesla tam dokázala poměrně nevídanou věc a to je, že dostala v luxusních brandech, v luxury brand, dostala vlastně 5 ze 6 kategorií jako tu cenu, takže opravdu jako super, super ohodnocení. A zase to ukazuje na to, že ta Tesla něco dělá dobře a že si to zákazníci oceňují. Tesla Model Y získala v podstatě velmi očekávaný a velmi předpokládaný tažný zařízení, takže je možný si ho už doobjednat v konfigurátoru, stojí teda $1000, což není úplně málo, je to v podstatě stejně jako upgrade za nějakou barvu, ale prostě tak jako kdo ho chce, tak si to určitě připlatí. Gigafactory 3, což je Čína. Takže ta už pokračuje zase výstavba toho ty Y-linky, nabíhá prostě ta výroba, jak jsem říkal minulý týden, a co je brutální, tak po znovu otevření ekonomiky mají 450% nárůst poptávky po Tesla Model 3. Takže evidentně to, jak prostě furt short selleri a prostě Tesla kritici říkají, jak Tesla nemá poptávku, je prostě bullshit. Gigafactory 4 Berlín, tak tady ten náš klučina, vlastně kousek odtamtud, Tesla Kit Grünheide, tak který tam chodil natáčet a policie ho vlastně zatkla v podstatě, jak jsem to říkal vlastně minule, tak normálně dostal od Muska na Twitteru povolení tam natáčet, už to má i potvrzený, policie mu to dovolila, ochranka taky, takže už tam může oficiálně chodit nahrávat, takže zase bude postovat videa a začal prvním videem, že se zastavuje výroba kvůli samozřejmě virusu, takže to je takové jako smutný jakoby pokračování, ale nicméně aspoň dobrý zítřky, že jakmile se to rozjede, tak to bude natáčet. Tesla finance a akcie. Tesla jde do utahování opasků. A tady si myslím, že opravdu se ukáže jako ta obrovská výhoda té Tesly, protože ta je zvyknutá být neustále pod tlakem, neustále někdo hází klacky pod nohy, neustále furt krachuje, jakoby, že jo. Furt prostě si musela řešit s nějakýma problémama, prostě potýkat se se vším možným. Začala vlastně v největší krizi, že jo, 2008 vyšel Roadster. Takže Tesla opravdu v tomhletom si myslím, že má dobře našlápnuto, že ví, jak to dělat a ví, jak rychle flexibilně upravit tu firmu a už to začíná. Takže vlastně ve všech fabrikách, které se zastavily, tak okamžitě propustili vlastně všechny zaměstnance na trh práce, respektive teda na podporu. To zná to v Americe, má takový výraz, který teď si nevybavím, ale prostě je to o tom, že vlastně místo toho, aby samozřejmě ten zaměstnavatel prostě platil ty všechny výdaje, že jo, s tím spojený, tak pustí ty lidi na trh práce, ty se přihlásej do vlastně na podporu z nezaměstnanosti a dostávají vlastně tu podporu od státu. A jakmile ta fabrika se rozjede, tak je zase nahajrujou zpátky. No a co je hustý, tak všem ostatním zaměstnancům snížila platy o 10%, střednímu managementu o 20% a nejvyššímu managementu o 30%. Takže zase tady se krásně ukazuje to, jak jako myslej
bych řekl pro lidsky, že přece jenom je to odstupňovaný tím správným směrem, jo? Že to není tak, že by ty běžní lidi dostali osekáno a nahoře prostě manažeři brali nějaký prémie, takže je to podle mě velmi rozumně nastavený a zase po tu dobu krize jim to velmi pomůže prostě se tím dostat. No a už bylo oznámený datum, kdyby měli znovu otevřít fabriky v Americe a mělo by to být 4. května. Což tady možná ty z vás, kteří jste fanoušci Star Wars. May the Force be with you. Anakin, may the Force be with you. May the Force be with you, Master. Tak asi víte, že vlastně 4. květen je jako celosvětový den Star Wars a je to právě kvůli tomu slovnímu spojení, protože v Americe se nejdřív říká měsíc a potom vlastně den, to znamená, že v angličtině vlastně 4. května se řekne May 4th, a nebo jako když byste to chtěli říct vyloženě jakoby spíšno jak May the 4th, takže tím vlastně jakoby to velmi nahrává tomu jako May the Force be with you, že jo, to znamená nech, jako ať tě síla provází vlastně v češtině, že jo, se to říká jako z toho, takže tady si myslím, že to zase směřuje na to, že vlastně Musk prostě opravdu má neuvěřitelný smysl pro humor a speciálně jako propojený prostě s touhletou jako kulturou prostě filmů, her a tyhle těch věcí, s kterými my jsme vyrůstali jako většina. No a naposledy Goldman Sachs upravil target Tesla akcí na $864, což okamžitě jste mohli zaznamenat, že začíná růst akcie Tesly, protože jakmile nějaká jako velká tato Wall Street analytická firma řekne vlastně target, který je vejš než současná cena akcí, tak okamžitě to začne růst logicky, protože všichni si řeknou, aha, takže to jako můžeme být safe prostě do této doby a začne se do toho investovat. Jinak automobilky začaly reagovat vlastně na tu současnou situaci, kdy se zavřel vlastně Ženeva, že jo, kdy nebyla Ženeva a vypadá to buchví, kdy co bude. Takže se na to začínají přizpůsobovat, což je super, a začínají dělat online announcementy. Takže už vyšel nový Fiat jako online announcement, velmi pěkná reklama, a vlastně nový Polestar začíná vycházet videa o tom autě, o tom konceptu, teda on je to zatím jako koncept, ale nicméně moc pěkný, takže to si rozebereme příští týden. A teď se dostaneme na reportáže našich reportérů. Jako první je Jaro Šedaj z Německa, který se ozval, že byl rád za to, že jsem to tam dal, že byl jako překvapený, potěšilo ho to, takže zdravím Jaro do Německa. Bohužel teda chtěl se vrátit vlastně na Velikonoce do Čech, ale samozřejmě díky zavřeným hranicím mu to nevyšlo. Nicméně posílá aspoň z Německa zase pár fotek z jeho servisu, kde dělá, kde vlastně servisuje Taycany, kde je vidět, jak mají nabíječky pro Taycany a trošku něco z toho infotainmentu. Jakub Zeman nám zase udělal superovou reportáž toho, kde nabíjel on tentokrát. Bylo to u ČES fabriky v Ústí nad Labem, ale tohle nám teda bohužel ukazuje trošku jako stinnou stránku elektromobility, protože tohle jako jasně pro ČES je jako levný místo, kde postavit nabíječku, kde mají prostě dráty, kde mají všechno. Je to pro ně jednoduchý. Ale pro elektromobilistu je to jako trošku úplně zbytečný, protože když se podíváte tady v okolí, tak tam vůbec nic není. Tam není co dělat, tam není prostě restaurace, tam není kino, tam není prostě žádná zábava. Takže čistě jako z logiky věci je to potom do budoucna pro zaměstnance ČEZu, ale jako pro někoho, kdo se tam půjde jako nabít z 50 kW, což vlastně dneska už je pomalá nabíječka, tak to není nic moc. A upřímně, Kuba tam 100% jel jenom proto, že ČES má teďkon dobíjení zdarma. A jako jakmile by to bylo za peníze, tak by 100% tam nejel, protože tam 20 minut seděl v autě, dobře dělal si maily, ale prostě takhle to úplně vypadat nemá, ta elektromobilita. Takže to by bylo od našich redaktorů, kde bych jenom zase chtěl podpořit vás ostatní. Ať budete mít jakýkoliv náměty, cokoliv, co by bylo zajímavé, tak pošlete na mail teslaček@gmail.com. Co nejlíp, prostě nějaké vaše fotky, nějaký váš originální obsah, nejlépe nahradný video, ale samozřejmě může to být i fotka. Při nejhorším i třeba nějaký články, což taky občas někdo posíláte, díky moc za to, i když já se snažím to samozřejmě sledovat, ale
jako určitě nemůžu zvládnout sledovat všechno, takže něco mi může utíct, takže určitě jsem rád i za tyhle ty podněty, co posíláte. Na závěr bych vás chtěl potěšit, že jsem se konečně dostal k tomu, abych pořádně si začal dělat pořádek v tom natočeném materiálu, co mám, a začínám si to jako opravdu dávat do nějakého konceptu a dělám si v tom pořádek a už jsem prostě na nějakých 60 videích, prostě, kterých mám jako předtočený a potřebuju se k tomu jenom dostat to jako sestříhat a udělat tady k tomu nějaký dotočky do komentáře a podobné věci, jo, což zase teda samozřejmě zabere čas, ale jako takže jenom vydržte, prostě obsahu je habakuk, takže nemusíte se obávat, že i když nejste patroni, že nebudete mít na co koukat. No tak jo, takže to by bylo k tomhle týdnu všechno. Díky moc za pozornost, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud vlastně chcete vidět další tyhle ty videa do budoucna, tak určitě nezapomeňte dát odebírat. Pokud už odebíráte, tak aby vám nic neuteklo, tak dejte zvoneček. No takže to je všechno, ať vám to proudí.